Vážení a milí kolegové, přátelé, i letos se k vám obracím v tomto předvánočním čase a chci vám především ze srdce poděkovat. Vám, kolegům z INCIA i všem, kteří s námi spolupracujete. Děkuji za vaše nasazení, profesionalitu a energii, kterou každý den vkládáte do své práce. A děkuji také vašim rodinám, lidem, kteří za vámi stojí, podporují vás a vytvářejí vám zázemí, abyste se mohli naplno věnovat tomu, co společně tvoříme. Tento rok jsme se rozhodli podívat na Vánoce trochu jinak. Ne k dárkům, ale k lidem, ne k lesku, ale k hloubce. Peníze, které bychom letos jinak věnovali na vánoční dárky, jsme jménem INCIA, a tedy i jménem vás všech, darovali lidem a jejich příběhům na základě návrhů z řad členů naší sítě. Rozdělili jsme je mezi 9 velmi silných příběhů v Česku a 6 neméně dojemných na Slovensku. Příběhů o odvaze, víře, lásce a nezdolnosti. Příběhů o lidech, kteří i přes těžké zkoušky nestrácejí naději. Příběhů, kde touha po lepším životě jednotlivců či idea lepšího světa je silnější než osud, který si s těmito příběhy nespravedlivě pohrál. Příběhů, kde rodina tvoří velmi silné spojení v boji s okolním světem a kde i přesto vládne láska, pokora k životu, odvolání, naděje a vědomí, že zdraví a štěstí jsou tak křehké a vrtkavé, přitom nejcennější hodnoty. Děkuji vám, že v každodenním schonu nasloucháte lidem kolem sebe, vnímáte jejich potřeby a pomáháte, když můžete. A možná můžete i právě teď. Díky vám má naše práce hlubší smysl. Do nového roku 2026 vám přeji především zdraví, lásku a štěstí, ať vás provází nejenom v práci, ale i v osobním životě.